Jiří Brabec, nadhazovač českého týmu. Bravo. Tvoje nominace na mistrovství světa probíhala na poslední chvíli. Nahradil si Jardu Breníka, který ze zdravotních důvodů se nemůže účastnit. Jak jsi se s tím v podstatě v polovině zimy srovnal s touhle zprávou? No, bylo to pro mě docela zajímavé, jak v práci, tak určitě i v přípravě. V práci se nakonec podařilo a v přípravě tam jsem měl na přípravu necelý měsíc, nebo měsíc a kousek, takže to bylo docela náročné a uvidíme, jestli se podařilo aspoň trochu. Právě jsi odhadal zápas proti místnímu týmu Hovik. Tenhle tým v dnešním druhém zápase hrál hodně krátkou hru. Jak se ti proti ním hrálo? No, házelo se mi docela dobře, akorát ty ulejvky jsem nezbíral dobře, takže nic moc. Já bych se tě chtěl zeptat, jak se zžíváš se svojí novou rolí, protože ty jsi hrával v národním týmu třetí metu, poslední dvě sezony jsi hrál vnější pole, samozřejmě byl jsi platným pálkařem našeho line-upu a teď jsi v roli nadhazovače, který na pálku nechodí, jak tuhle změnu prožíváš? No, abych pravdu řekl, kolikrát se na tu pálku klepu, že by jsem si tam šel zapálit, ale hot, takový je život, tak musím koukat a fandit klukům. Co bys si chtěl vzkázat domů? Pozdravím všechny. Ahoj. Tak děkuju za rozhovor. Prosím.